Jo, takže čau, vítejte u dalšího videa z Hoverse. Tentokrát jsem vlastně v počítačový nebo klasický verzi, protože ta mobilní není úplně dobrá, co budeme teď dělat. Vlastně to video, který se mi nepovedlo nahrát na YouTube, tak teď budeme dělat něco na ten styl, co bylo v tom videu. Tak, tady máme koníčka. Hinata. Nevím proč, netejde se mě na jména, prostě ty mi úplně nejdou, ale budeme jí dávat předměty z černého trhu. Vlastně to úplně to samé jsem dělala v tom předchozím videu, jenže tam jsem to se prostě nepovedlo nahrát, no, ale co se dá dělat. Páně, tak já si to tak budu furt zvětšovat a zmenšovat, protože prostě nejde na tom telefonu, když se to dělá. Tak, potvrdit, tak už vyroste. Tak, předměty. Jo. Tady si najdeme. No, dobře. Tulová duše městské legendy. Tak. Tuto tulovou duši tu jsme mohli dostat v té akci. V těch filmových koních, myslím. Tak jdeme dát. Tu vílu smrti, tu už mám vlastně tuto. A úplně bych nechtěla to strašidlo, protože to se mi moc nelíbí, a tu strašidelnou panenku, ale jinak bych chtěla asi všechno. Nejvíce mi líbí ta smrtka a ta krvavá Mary, bílá paní taky. Prostě to se mi nejvíc líbí, ale hlavně ne vílu smrti, tu fakt ne, protože tu už mám. Tak, okamžik pravdy, tu ten pocit má úplně nejradši, když čekám vlastně na to, co ti z toho padne. Sice jako někdy to dost naštve, ale já těch koní zatím nemám tolik, aby mi padalo to samý. Nebo zatím na to malá pravděpodobnost. Tak, okamžik pravdy. Získat. Smrtka. No, jo, asi dobrý, furt to mohlo být to, co už mám, ta víla smrti, takže jako nevadí mi to srdce, sice tu krvavou Mary bych fakt chtěla, nebo fakt se mi líbí prostě, ale to nevadí. Tak a k vlastně, no, prostě k tomu přemýšlím, jestli ji budeme dávat Helí v paprsek, to nevím, ale určitě jí dáme mazlíčka. Přemýšlím, jakýho asi půjdeme do černého trhu, koukneme se. Jaký máme mazlíčky, který by se k tomu nějakým způsobem hodili. Jako asi úplně, který by se k tomu hodil, nemáme. Což není úplně dobrý. Ale já přemýšlím, co jako dáme, ale možná pandu. Protože to je taková neutrální, že by nic neskazila. Jo, proč ne? No, dobrý, není to úplně nejlepší, ale není to nejhorší, takže to je dobrý. No, a to by byl asi konec tutoho videa, protože úplně nevím, co by se dělali. A zase nemůžu, aby to video bylo moc dlouhý, protože jinak by byla zase šance, že se mi to nenahraje.
což nechci riskovat, takže děkuju za zhlédnutí, dávejte like, odběr, napište do komentáře něco hezkýho, koukněte se na ostatní videa a to je asi všechno, takže čau.